Takže jsme zpátky, já jsem to tam pokyl, protože to by se tam furt fail, takže a to byste asi nechtěli vidět. A jo, tam je ten další, jo, super. Dupr! Čekaj, oh fuck. Já, tak to bylo rychlý. Přeskočím to ze bůh. Ach jo. Život je těžký. Tak, super. Tam jsme jich pár pokylili. Fantazmu. Tak, my si teďka dáme pro jistotu kalašníkov, protože to taky nemusím přežít a uložíme si to. A rychle tady musíme za páčku, aby je to zabilo. Tak, super. Tak, štěstí, že už, že se nám to nestalo nám. Okej, okay, tady si, oh fuck. Holy shit. Ještě někdo? Wow. To prčíc. Ne, pokyl je. Ne. Teď to skočím a zabiju ho. Jo. Ohohoho. Jo, tak to bylo pěkný. A my už nemáme životy žádný. Ups. Trochu fail, no. No a my už nemáme lifey. Ne, špatný my už nemáme. No mám ní látky. Oh fuck. Nic. Vago. Hej, já jsem solo lekl, já jsem myslel, že tam nikdo nebude, já jsem solo lekl úplně. Ne! Zase igrama. Na chvíli si vezmeme igrama.
Je fais un poignet. Oh yeah. Oh fuck, non, mi spalla bella. Sacra. Tak, super. My si dáme jako aby jsme mohli mlátit, tak. Super. A teď tady počíháme. My tady měl vyjít chlap s brokádou. Hop. Dopr! No tak to ještě jednou. Dopr! Dobrý, konečně chcípl. Tak, to je dobrá písnička, ta se mi líbí. Zase zmizela tam ona. Ona nemůže vydržet na místě. Tak, aby ještě to dojedem. Něco právě mám. A taky, konec. Oh my god, tady se to lagilo. Tak to asi nebudou velký lagy. Jo, dobrý, už se to bych probouzí s těma FPS kama. No, ty kouko, že by to už taky se jako načetlo, nebo je. No a já se tady s váma rozloučím, takže zatím čau.